Takže čau čau, já jsem Daky, vítám vás u nového videa. Já jsem Datel. Jo, co jsem chtěla říct teď, že? Aha. Že tady se mnou dneska Marek. A dneska tady máme další díl hry Headball. Tady se objevila Ačko, a proč točíme další díl? Protože tam ten díl, který byl vlastně u Marka na kanále, měl úspěch. Já nechci nic říkat, mám skoro 500 000 zhlédnutí, takže jako myslím si, že je dobrý. Takže jsme se rozhodli, že s Kačkou připravíme další díl k ní na kanál, protože u mě už je. Ale Kačko, můžeme asi rovnou říct, jaký jsme si připravili trest, byla taková výzva challenge. Minule byl taky takový zajímavý trest, tak dneska jsme si ho tak jako zopakujeme, jaký je trest dneska. No je to prostě, budeme se barvit vlasy na modro. Ten do prohře budou tři kola. To nebudu. Já to nebudu. Hele, budou tři kola, že jo? Takže kdo z těch tří kol mezi náma, jakoby kdo neví, o co, jaká to hra je, tak je takový to, jak skáčete a kupete do míče tomu druhému do brány, že jo? A budou asi tři kola a ten, kdo vyhraje víc těch tří kol, tak vyhrává, ten, kdo prohraje, tak tady máme modrou barvu na vlasy. Ten, kdo prohraje, tak bude mít celou modrou hlavu. Jo, ale fotí se s tím a dá to na Instagram. To je dobré, to je dobré. Jo, platí, musíme plásnout. Je to tam, lidi. Pohled uvidíte jakoby z mý obrazovky, ten začáteční, kvůli tomu, že já to tady nahrávám na větším počítači, Kačka je tady vedle na notebooku. Jinak je to hra do mobilu, ale my to máme jakoby na počítači, aby jsme to mohli natáčet a hrát mezi sebou. Takže pohled uvidíte za mě jenom, protože tady mám nastavení, aby to prostě natáčelo, jinak pak ve hře už to je úplně jedno, protože ten pohled je jakoby na nás oba, takže tam ani nepoznáte, jestli to z mýho pohledu nebo z Kačinýho. Tak jo, jsme tady v základním menu, tak mě asi pozve do hry teďka. Jo, tak jo, ok, jsme tady v základním menu, jinak tady v tom základním menu máte různý věci jako mysle, tým, což je nová přidaná funkce nějaká, jsme se jako dozvěděli, že tady můžete vytvářet své týmy a bojovat mezi sebou, což je jako super update. A normální kariéra a všechny tyhle věci, ale já teď dělám teďka tady sociál, tak jsme to dělali minule. Jinak počkat, ukážu mi naše jména, jak se jmenuješ, Kačko, ty, řekni to. Kačka, umím to. Kačka, umím to a já se jmenuji Datel Vítěz, jo, takže... Takhle to řekneme na rovinu. Nechceme mít ani jeden modrý vlasy dneska, že jo? Takže... Já tě pozvu. A já fakt nechci prohrát, takže fakt se vědět nechci prohrát. Minule jsem měl růžovou hlavu v tom minulém díle. Stačilo. Já tě pozvu, sociál. Takhle můžete hrát i mezi sebou. Dáme... Play match. A dáme, jaký dáme mod, dáme Fireball, a dáme Rangeový míč, a dáme Arenu, a dáme, že do toho, kdo z nás vyhraje, tak tomu druhému to vezme 2500 mincí, jo. V pohodě, já to vytáhnu na ruletě pak. Kdyby někdo nechápal, tak tam je taková ruleta, kde si můžete točit jako ne za reální peníze, ale vytočit si tam různý itemy do hry a takhle, jo. Takže Kačka to pak vytočí tam zpátky. A diamanty. A diamanty, tak jdem na to. Kačka už to přijímá, už nás to spojuje. Můžete vidět tady u mě, jsme spojení, vidíš, za nám to peníze a ten, kdo vyhraje, tak z nás dostane těch 5000, jo, každý tam dal 2,5. Jsi připravená? 3, 2, 1, teď. OK, pojď. Tyma, já fakt nechci prohrát. Není to, nemůžete být, ne! Uf, já jsem to zachytil, Kačko. Jo! Takový gol, jak jsem vyskočil a dal to. Jinak nemůžete říkat, že tady to je ovlivněný tím, že bych byl kluk a holka, jo? Prostě to je o tom, že... Ne! Proč jsem vyskočil, viděla jsi to? Nemůžete říkat, že to je ovlivněný tím, že jsem kluk na... Ty krás, tak to byl hodně dobrý gol. Já jsem to nestihla. Budu také stát v bráně, abys mi nemohla dát gola, až to kopneš, tak to. Ty krása, břevno. Nemůžete říkat... Nemůžete říkat, že to je obviněný tím, že jsem kluk nebo holka, protože tohle není o tom, jakou máte sílu nebo tak, je to prostě o tom... NE! NE! Kačko, co říkáš na to, že prohráváš? Těšíš se na modrou hlavu? Nevyrovnáš to, je to 4-3 lidi. Počkej, já tě můžu vlastně kopat do hlavy a když tě budu kopat do hlavy, tak ty zmrzneš. NE! NE! Proč jsem vyskočil? Já bych to jinak podržel. Ne, ne, ty vole, ne, ne, Kačko, prosím, pojď, jo, na 0 sekundě. We're the champions. OK, to bylo první kolo, jak se cítíš po prohře? Bylo to těsný, takže já jsem v pohodě. OK, můžeme pokračovat dál. Takže teďka dáme druhý kolo a si dáme úplně jinou arénu. Souhlasím, změníme prostředí a brány. Dáme chaos, to mi někdo říká, že to je dobrý. A
a dáme to na 120 sekund, to jsou 2 minuty, ať máš větší šance vyhrát. A dáme červený míč, jo? Mhm. A dáme větší brány. To přijmej, už se spojeme lidi, jdu si pro druhou výhru. Když teď vyhraješ, tak si pak vytvoříme nějaký speciální postavičky, my si můžeme měnit jakoby ten vzhled a takhle. No. Já to musíš rozkopat tímhle tím. Proč ti radím? Ne, ne, ne! Jo, aha, proč tam jsou dva datlové? Oni chytají v bránách. No, proč tam máš daky druhou? On se tam chutálí. On se tam chutálí, já tě tam dotlačím. Pojď, pojď! Jo! Ty vole, musím se jak. Mě se zamrznout. Aha, koukej, jsme velký. To je asi to chaos, proto se to jmenuje chaos. Ty lidi tam s těma bubínkama vzadu. Ty vole. Já myslím, že všichni fandí mě. Protože mají pirátský vlajky, ty vole. Protože jsem pirát. Pojď! Ty vole, ta tvoje daky, ty vole, v té bráně. Tam. Ty tady nejseš. Ty tady nejseš. My jsme neviditelný. Ty vole, ale já jsem taky vystřelila. Tak jo. To je hustý, to je jako... Já jsem tě, já vedu! Dělne. Já jsem tě dohnal, dokonce ještě vedu. Máš poslední 20 sekund. A, ne, ne, ne! Oh. Tohle je nejhorší vždycky, protože ten míč je u tebe vždycky, ty vole! Ty vole... Ne, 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 ne! Ne, ne, lidi, chápete, že mi stačilo teď vyhrát a už nemuselo být poslední kolo? OK, bude finální kolo. Jo. Jaký jsou tvý pocity před finálním kolem? Umím to. Jo, Kačka, umím to prostě. Kačka, umím to, řekla k finálnímu zápasu, umím to. Já k tomu řeknu vítěz, datel vítěz, tomu řeknu jenom já. Takže jsme připraveni na poslední kolo a ten, kdo prohraje, tak se nabarví hlavu na modro. Přesně tak. Takže jdem na to. A tady už můžete vidět Kačky skin, jaký jsi vybrala, jak vypadá. Kačko, co nám řekneš tomu, že jsi sněhulák? Ty mám vybrám hustě, co? Finální kolo, teď se fakt snažím. Bacha na sněhuláka, ty vole. Fakt se, ty vole, bacha na sněhuláka. Teď si fakt dávám bacha, lidi, já nechci mít... Oh! Tak to, pojď tam! Ty vole! Je to tam, finální kolo, datel první bod! No počkej jo, ještě. Kačko, promiň, jestli tě porazím, ale minule jsem prohrál, minule jsem porazila, takže to se nesmí opakovat. Jo, je to doma! Kačka vyhrála minule celý video a já jsem měl růžovou hlavu. Šampionko nějak netrénovala. Myslím, že by bylo ještě fajn dát někdy šanci Kačce. Když si to mohla vrátit, no. Aby mi to mohla vrátit. Takže, co, když tady bude 10 000 lajků, tak bychom mohli udělat další díl. Plácím na to. A rozhodně, a do komentářů pište, jaký by měl být trest příští mi jdou jako barva na vlasy. Měli jsme růžovou modrou, tak vyberte jaký třeba dvě šílený barvy. Pište to dolů pod video, jo? Takže jestli se vám tato hra líbila a chtěli byste si ji také stáhnout, tak dole v popisku videa máte link. Na a... tuhle hru. Plus pro vás mám promokód na Goldy. Ten promokód máte vlastně do hry, když se tam budete jakoby přihlašovat a dáte tam promokód Ducky, normálně jaký název kanálu, tak dostanete 5000 kreditů do té hry. Takže a je to jen pro prvních 1000 z vás, takže jen prvních 1000 z vás, co to udělá, tak dostanete tenhle ten bonus do té hry. Když se zaregistrujete, tak se s váma s Kačkou určitě taky rádi zahrajem, že jo, proti vám, když budeme mít čas. Můj nick je datel vítěz a Kačka se jmenuje, jak se jmenuješ Kačko? Kačka, umím to. Kačka, umím to. Ne, budeme mít takovýhle niky, takže se nás přijdete do přátel a můžeme se zahrát. A my jdem teď na ten trest, Kačko. Jde postříkat. Barvou na vlasy. OK, lidi, já jdu na to. Počkej, ty mi bereš nějakého otroka. No, teď jsi můj otrok, protože jsi prohrál. Jo. Můžu? Ne. Ne, jsem řekla, nesmíš. Už vidíte, že má trochu modrý vlasy. Tresty se plněj hold, no. OK lidi, já myslím, že Kačka splnila svůj trest. Já vám natočím trochu záběr, abyste viděli, jak to vypadá. To
Takže já doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak tady nezapomeňte nechat like, dejte případně odběr a já se na vás budu těšit u dalších videí. Čau, čau. Žužum lidi, čau a hru máte v popisku videa.